Tak, dobrý den, dámy a pánové. Srdečně vás vítám, prosím. A výborně, už mi tady pan Viktor potvrzuje zvuk, to je vždycky náš největší problém, že se musím přepínat, že občas to nejde ze sluchátek, ale tady z kamery, a teda z naší kamery. Takže srdečně zdravím všechny posluchače. Je vás tady dneska hodně opravdu. Takže máme tady live trading, nebo Trading Room Plus, jak každé pondělí, kdy se tady střídáme s kolegama. A dneska se zase budeme koncentrovat na Nasdaq. Předpokládám, že ho vidíte tady akorát na... si malinko posunu tady ten obraz, abych ho dobře viděl. Takže jo, pan Michalík taky, pan kolega Jiří Michalík potvrzuje, takže děkuji za spolupráci. A můžeme se teda podívat na ty trhy. Máme 3.17, Nasdaq nám otevírá 15.30, takže máme ještě krátkou dobu na nějaké krátké zhodnocení těch trhů. Pokud se podíváme na ten minulý týden, tak ten minulý týden byl relativně pro indexy úspěšný, ale víceméně musíme říct, že byl provázený velkou nervozitou. Zdá se, že ty trhy ani tolik nevnímaly ty negativní jevy, které tady máme teď aktuálně, což je vlastně situace v Číně, vysoká inflace, která stále má tendenci růst, další vlnu koronaviru, což je velmi, velmi aktuální teď situace. Vidět, že každým dnem se ten počet nemocných stále zvedá, takže v zásadě v Česku tady už bylo ohlášeno, že tady máme čtvrtou vlnu. Plus také ty rostoucí výnosy z amerických desetiletých dluhopisů, které stále rostou, už jsou zhruba na té hladině 1,66, což už by mohlo začít být těm investorům relativně nepříjemné, respektive investorům do akciových titulů, protože pokud nám stoupnou výnosy extrémně vysoko, nebo řekněme nad tu hladinu 1,7, případně 1,8 nebo i výše, tak samozřejmě už bude daleko zajímavější ty své volné finanční prostředky přesouvat do tadyhle těch vládních dluhopisů a neriskovat vlastně své finance v nějakých akciových trzích. Samozřejmě ten zisk nemusí být úplně jasný, když to ty desetileté dluhopisy, to je de facto bezrizikový výnos. Takže tadyhle to zdá se, že ty trhy příliš nebrali ani v úvahu, i když se mi zdá osobně, že negativní jevy převažují. Ale přesto si například S&P dokázal minulý týden, vlastně minulý pátek, sáhnout na své all-time high, takže to je skutečně velmi, velmi překvapivé, jak ty trhy reagují na tu aktuální situaci, ale reagují na ní především proto, že tady máme výsledkovou sezónu a ta výsledková sezóna teď aktuálně jasně udává tón, i když nutno říct, že trhy jsou relativně nesmlouvavé, nejen teda k těm pozitivním výsledkům, ale nebo k těm negativním výsledkům, ale víceméně i k těm pozitivním výsledkům. Mohli jsme to vidět například na reportu Intelu, který reportoval vlastně výsledky, které z hlediska zisku výrazně překonaly to očekávání. Intel je výrobce čipů, jako má jednu sekci samozřejmě, ale víceméně v tom doprovodném komentáři uvedl, že z hlediska, že vlastně ten nedostatek komponentů nebo ty problémy v těch odběratelských vztazích mohou ještě způsobovat problémy do budoucna. Víceméně odhadoval také snížení marže pro to budoucí období, vzhledem i k plánovaným investicím. Takže tadyhle to by byla relativně pozitivní zpráva, nicméně ten trh si to vyložil negativně a akcie Intelu spadly o 10%. Takže je vidět, že ten trh skutečně hodnotí tu situaci velmi, velmi přísně a velmi, velmi tvrdě. Takže osobně bych byl aktuálně velmi opatrný a budeme vidět, jak se tady ty trhy budou chovat teď právě na Nasdaqu po Open. Dnešní data, které přišly, nebo které tady byly v tom pátku taky, tak vyjadřovala se nám Jerome Powell k inflaci, který přiznal, a to už veřejně vlastně přiznávají centrální banky, že ta inflace bude vyšší a zřejmě
ta doba, kdy se bude držet na té vyšší úrovni, bude ještě delší, než se původně předpokládalo, a nyní už se předpokládá, že to přetrvá až do roku 2022. Nicméně někdy v té polovině roku 2022 už prognozují, že by se ta úroveň inflace měla vrátit předtím k těm inflačním cílům, což je zhruba ty 2%, takže uvidíme. Podobně se vyjádřila dokonce i Janet Yellen, ta se dokonce vyjádřila v tom smyslu, že víceméně ta inflace se nevymkla kontrole, i když ty původní hlášení nebo ty původní předpoklady už byly dávno překonány. Dneska jsme tady měli ještě německý index IFO, víceméně trhy na to nějakým výrazným způsobem nereagovaly. Co na to opravdu reagovalo, tak to byl eurodolar, který poměrně dost výrazně oslabil z nějaké hladiny 1,1663 až někam na 1,1590 zhruba. Takže ten propad tam byl poměrně dost významný. A víceméně tadyhle to nastolilo takovej ten efekt risk off, takže upřímně řečeno byl bych i trošku opatrný, protože tím, jak nám posiluje dolar, tak samozřejmě ty indexy, jak se by měly také oslabovat, ale to se nám zatím neděje, zatím ty indexy se stále drží na těch úrovních, respektive stále trošku posilují, takže uvidíme, co bude. Dneska totiž taky bude reportovat poměrně dost významný společnosti, nebo tento týden, z těch nejhlavnějších, které můžeme třeba jmenovat, tak to bude třeba Texas Instrument, Boeing, Coca-Cola, Alphabet, Microsoft, Texas Instrument, McDonald's taky a Amazon rovněž taky bude reportovat. Takže to jsou určitě významné společnosti a ten trh právě čeká na to, jak tadyhle ty společnosti budou, nebo jaké výsledky budou tadyhle ty společnosti reportovat. Takže to si myslím, že asi ten hlavní moment, co ty trhy teďkon aktuálně žene a bude je hnát určitě ještě po tu dobu, kdy budou právě reportovat tadyhle ty významné společnosti, a mezi tím asi ten trh bude víceméně ignorovat ty zprávy ohledně výnosů, inflace a případně nějakých posunů situace v Číně. Tak, takže máme tady 15.23, já vás vyzvu jenom, pokud byste měli v průběhu nějaké dotazy, tak vůbec neváhejte, klidně se ozvat, napište mi ten váš dotaz tady, pokud bych to nezvládl odpovědět teďkom během té hodiny, tak můžete mi zavolat na můj telefon a můžeme to klidně probrat osobně, ty vaše otázky. Budeme zase obchodovat tím naším prezentovaným způsobem, který už jste slyšeli třeba i na Money Expo, kdy víceméně se koncentrujeme na ty krátké skalpovací obchody, které trvají krátkou dobu, doufejme teda. A máme tady proto nějaké nastavení indikátoru, jak vidíte, a to třeba stručně zopakuju, jenom v tom zbývajícím čase. Používáme tady indikátory Slope Direction Line, což je vyloženě trendový indikátor. Máme ho tady v nastavení 8 a 34, ta 34 je tam jenom jakoby pro potvrzení toho jakoby pomocného krosu. Tadyhle máme od Williamse akcelerátor, oscilátor a stochastiku, která je trošičku atypicky nastavená, je nastavená na 26.12.3. Je to proto, že my to používáme zároveň pro nastavení nějakých automatizovaných systémů a tam prostě tadyhle ty hodnoty se nám tam lépe identifikujou, ty případné krosy, kdy se nám ta rychlá křivka, to je tadyhle ta, dostává nad tu pomalou. Jo? Takže tadyhle to. Tady pak máme ještě Moving Average of Oscillator, který používáme jenom čistě na takový potvrzení těch našich obchodních záměrů. Jinak tady ty indikátory jsou tam pouze jako doplňkové, opravdu dávejte si na to pozor, v žádném případě nelze na ty indikátory plně spoléhat. Podstatné na tom je, že obchodujeme takzvané pullbacky, to znamená, máme identifikovaný uptrend, což je například tadyhle ta situace, krátký pullback a obchodujeme vlastně ten breakout, který se nám tady objeví, a jdeme si pro pár typů. Tady obchodujeme na 5minutovým grafu, můžete samozřejmě obchodovat i na jiných timeframech, ale pro skalpové obchody se ideálně samozřejmě hodí ty
ty kratší timeframy. Dobré se dívat samozřejmě na to, na ten ostatní vývoj, pokud se dívám na obecně na ten vývoj dnešního trhu, takže Nasdaq vlastně už od toho, od té otevíračky, kdy ho tady vlastně máme už někdy od naší půlnoci, tak je pořád relativně silným uptrendu. Totéž DAX, který tam měl krátkou korekci, ale jinak vlastně všechny ty trhy směřují směrem vzhůru, takže trošku s podivem, protože během těch minulých 5-6 hodin nám dolar silně posiloval, takže to bylo trošičku, jako by šly tadyhle ty informace proti sobě, takže pozor na to. Takže to je to základní nastavení. Máme tady potom ještě... ještě nejsem přepnutý. Tadyhle já si musím nastavit jinak ty hodnoty. Tak, máme tady nastavený zhruba půl lotu na každý milion. Mám tady malinko přes, ale obchoduju to jakoby vůči milionu. Take profit 330 pipů, stop loss 20 pipů. Já to teď snížím, protože už jsem dopoledne obchodoval, nebo respektive ráno. A dneska jsem zatím na 7700 zhruba. To znamená necelých 0,8% zisku. A upřímně řečeno, už se mi to moc nechce odmazávat, takže... A abych něco předvedl teda, takže snížím si to svoji pozici, doufám, že mi to prominete, ale snížím ji na 0,1, protože tady se jedná víceméně o nějaký výukový program a nerad bych si odmazal ten profit, který jsem tam už předtím měl, takže na to. Tadyhle je dotaz teďkon, které instrumenty korelují, už se mi to tady malinko posunulo. Jo, které instrumenty korelují s indexami? No, tak to je v zásadě, to se asi nedá říct úplně přesně korelují. Pokud máte ty indexy v nějakým trendovém systému, tak samozřejmě trendový indikátory, pokud budou v tom bočním trendu, tak ty oscilátory, tady to se nedá takhle úplně říct. To je otázka pana Andreje. Tadyhle se mě ptá pan Pavel, jestli nevím o podobném indikátoru jako Slope Direction Line i na CTrader. To bohužel nevím, jako tadyhle to dá se používat ten náš indikátor Purple Strike indikátor, ale myslím si, že není ještě přenastavený na CTrader, takže tadyhle to je asi dotaz na spíš na vašeho account manažera, co tam jako se dá používat, ale upřímně řečeno identifikovat, prostě abych používal, nebál se používat i běžný trendový indikátory. Jo? Asi zřejmě si myslím, že v zásadě by se dal používat i klouzavý průměr, jo? Protože i ty mají podobné vlastnosti, prostě, že vám dobře popisují ten stávající uptrend nebo downtrend. Tady kolega Pavel se ptá, jestli můžu detaily k těm ranním ziskům. No, upřímně řečeno, bylo to trošku upocenější, než bych to. Už jsem byl dokonce jednu chvíli na 16 tisících, což je 1,6%. Pak se mi to podařilo částečně odmazat, ale těch obchodů tam bylo relativně hodně. Jo. Je to tady vidět, že prostě bohužel jsem začínal tadyhle ztrátou, kterou se mi podařilo potom a končím teda těch 7700, ale odehrávalo se to všechno zhruba v těch prvních 30-40 minutách, takže bylo to relativně velmi rychlý. Tak už tady máme open, teda otevírá nám Nasdaq. Můžeme už teďko, napadlo jsem také na jiný obrazovce, to na Nasdaqu máme relativně hodně silný ten. Já si klidně můžu udělat, že můžeme zkusit průraz tadyhle té horní hladiny. Mě to nevzalo, nevím proč. Jo. Já si tam dám radši trailing stop. Teď ten trh je relativně rychlej, by se nám nemuselo podařit zavřít. Ten trailing stop se tam dal 2,5 pipu, uvidíme, co to bude dělat, jo, už nás to tam táhne, jo, takže už jsme relativně, no, bohužel nějaký 79, 80 korun, nic moc, ale každý profit je dobrý.
Si myslím, že ten silný tak tam asi bude pokračovat. Ty trhy očekávají skutečně relativně dobrý výsledky, i když říkám, některé ty společnosti trestají za tu prognózu. Takže a vlastně většina těch společností, které reportovaly, tak ty jejich reporty byly nad to očekávání. Takže zřejmě ty trhy jaksi očekávají i zde v tomto okamžiku ty výsledky lepší. Já se tady zpátky ještě přepnu, abych viděl přímo tu price flow. A tím se nám do toho bude trošku jakoby hůř líst. No. Chvilku vydržíme tady, protože chtěli bychom si počkat na nějakou trošku hlubší korekci, aby jsme do toho mohli vstoupit. Zatím tady všechny ty indikátory pomocný nám jakoby potvrzují tu naši myšlenku, že ty trhy by prostě měly jít vzhůru, že jo? Máme tady rychlou křivku nad pomalou, Williamsův indikátor nám stoupá, tadyhle osma taky nám roste, když poměříme velikost toho histogramu. Slow direction line máme taky jakoby tu osmičku nad 34, takže ten nárůst tady je také indikován. Podíváme se ještě, no ty trhy jsou poměrně dost vysoko, teď už nám to poměrně hodně vylítlo. No. A jedna to byla situace právě, kdy ty trhy prostě jsou nakopnutý a jedou vlastně hnedka od toho začátku. A je to samozřejmě hodně riziková situace se do toho nějakým způsobem dostat. Jo? A se tam teď zkusím připojit jenom na rychlo, což se úplně nemusí povíst. Ale riskujeme tam jenom tu 0,01, takže to je úplně v pohodě. Zkusíme si tady, jestli se udělá nějaký průraz, případně tam můžeme klidně nastavit ten trailing stop. Víte, že riskujeme relativně, samozřejmě tady riskujeme obecně málo, že? Ale já i na ten základní stop loss tady, pokud bych bral tu původní hodnotu, to znamená těch 0,5 lotů, tak i tak riskuju při Nasdaqu zhruba asi necelé půl procento té své equity, to znamená z milionu a riskuju nějakých 4500 korun zhruba, jo? To znamená, je to samozřejmě velmi, velmi nízká částka, je to taková částka, kterou vlastně dokážete vlastně hnedka v nějakých těch následujících obchodech opravit. Tak ten trh se nám tady otále, víceméně se mu úplně nechce nahoru. Můžeme si tady zkusit ještě jeden takový moment, který můžeme realizovat, uvidíme, jestli se nám to tady, to počkáme, jestli nám to udělá, ne. Tady to je zrovna moment, kdy nás to samozřejmě chytlo v tom momentu, ale ten uptrend je tady relativně silný, jo? Takže já věřím tomu, že to tady ještě půjde nahoru. Spíš si myslím, že bychom, pokud se nám to teď prolomí směrem dolů, tak tu pozici zavřeme. Jo? Jsme v té pozici relativně dlouho, ale pořád ten tah směrem nahoru by měl být relativně silný. Uvidíme, jestli se to nezačne dělat ten trh korekci, pak bychom to museli zavřít a počkat na dno té korekce.
No, tak je vidět, že se to tomu trhu nechce, tak znamená tady v tom okamžiku zrovna je skoro lepší tu pozici si prostě zavřít, jo. Vidíme tady, teď nás to asi možná úplně sežere. Takže necháme to vypadnout schválně tady na tom. Tak máme tam dostatečný zisk už z rána, takže je to v pohodě. Takže teď jsme absolvovali ztrátu 800, skoro 900. Tak uvidíme ten trh, jakou si bude dělat, jak hlubokou korekci tady si udělá. Si myslím, máme tady hlavní pivot dne, ten by mohl začít fungovat s tím, že ten trh by se nám tady mohl zastavit a mohl by nějakým způsobem začít trošičku fungovat. A vidíte, že nám ten trh dělá velkou korekci. Máme těch 15,37. To znamená, že na... A tady chvilku počkáme, si potvrdil to dno té korekce. A předpokládáme potom, že ten trh se bude vracet zpátky nahoru. Indikátory nám tady ukazují, že jsme v nějaký obratové fázi. Pohodě. Můžeme začít pomalu. Máme tam 0,1, takže začneme trošičku si budovat tu pozici. To tady malinko zvednul, ne, nebudeme tam dávat 20, ale zvedneme to na 30, jenom tady, že tady máme akorát nějaký dno. A já jsem ještě teďkon tadyhle přidám další dvě pozice, protože stále máme. Tady teď nepřistupuju, když nedělají korekci. Tady samozřejmě, pokud ten trh takhle čeká, museli bychom dlouho čekat na ten pullback. Jo? Tady jsem prostě vstupoval na základě té price flow, kterou tady vidíte. Tady ten trh si udělal nějakou korekci, tady ale bohužel to nepotvrdilo. A hned vlastně se nám potom obrátili, že jo, byli jsme těsně od toho našeho vstupu. No, tak tady už je jasný, že už opravdu. To je dneska už nasměrovaný směrem dolů, takže... Takže máme dvě ztráty, já osobně tady letím bych už dneska skoro končil, jo? Takže můžeme se o tom ještě chvilku bavit, protože jakmile uděláme takové dvě ztráty za sebou, tak už je dost jasný, že ten trh už nás jenom bude trestat teďko a je nasměrovaný směrem dolů a opravdu očekává zřejmě nějakou negativní zprávu z hlediska asi reportu, protože dneska právě má reportovat, myslím, právě Facebook, který už si po těch zprávách ohledně Snapchatu ztratil 5%, takže tam to vypadá, že asi bude pokračovat v tom propadu. Tak necháme ten trh trošku teď uklidnit, uvidíme, jestli se začne zvedat vzhůru. Můžeme si tady ty naše dvě čekající pokyny posunout tady na ten zpětný průraz. A uvidíme, jak to bude vypadat, jak hluboká ta korekce bude.
možná dneska podařilo už to, co jsem tady avizoval, že zatím jsme byli vždycky v profitu, ale ještě jsme neměli ztrátu, takže dneska to zřejmě prolomíme, takže dneska budeme obchodovat ze ztrátou, ale nic se neděje, zatím ta ztráta je malá. Aktuálně sice jsme jakoby za den stále v profitu, ale teď aktuálně jsme si teda udělali nějakých 800, skoro 2000, to znamená 2000 0,2% ztráty. Proč jsem nešel do shortu, tady píše pan Stanislav, při překonání swingových low? No, nešel jsem do toho shortu proto, protože celý ten den byl v těžkém uptrendu a víceméně nebyla tam žádná významnější korekce. Takže já pořád věřím tomu, že ten trh prostě půjde směrem vzhůru. A je vidět, že prostě akorát teď na tom open se vyrovnávají ty pozice, ale já do večera předpokládám, že by se měl zase zpátky zvednout. Takže pokud říkám, tam nepřijde nějaká extra významná zpráva, která by ten trh třeba opravdu nasměrovala směrem dolů, jo, ale zatím nic takového tady není. Ten dnešek, říkám, byl vůbec bez praktických zpráv, akorát se ty trhy koncentrují na ty případné reporty těch společností, které budou ale reportovat buď to před otevřením, nebo vlastně po aftermarket, vlastně po uzavření trhu. Takže ty trhy to samozřejmě, tady ty informace už dostávají do ceny a je to právě možný, že ta situace tomu teď nahrává, že se to prostě udělalo trošku hlubší korekci. Takže uvidíme, co se bude dál dít. Můžeme se podívat mezičase třeba na DAX, jak to s ním vypadá. Takže ten DAX si dělá taky korekci, že zdaleka ne tak hlubokou, jako si udělal ten Nasdaq. Ten Nasdaq je obecně jakoby citlivější na tu aktuální situaci, protože prostě abych ještě malinko tady s tím počkal, já si tady ty pozice vymažu teď jenom, jo, můžeme to vymazat tím jedním kliknutím, počkáme si, až se nám ten trh opravdu obrátí, protože zatím si nám to akorát může vlastně otestovat tadyhle tu hladinu a může to zase zpátky propadat, což už bychom asi nechtěli, ale hlavně nemáme potvrzení od těch našich ostatních indikátorů, jo, které prostě jsou všechny zatím na vyloženě na ten zatím nasměrovaný směrem dolů. Tak, zdá se, že ten trh se trošičku začíná zvedat. Uvidíme, jak to bude vypadat. No, trošku se obávám, že ta situace se bude uklidňovat trošku delší dobu, která sice ten trh zvedá, ale upřímně řečeno byl bych opatrný.
Podíváme, kolik jsme na té hodnotě. 15376, to jsme ještě... Kde jsme překonávali tu hladinu 15400, to je akorát hodnota toho hlavního pivotu. Což teda taky je docela dobrá indikace. Že minimálně ten trh by se měl vrátit, otestovat ten hlavní pivot, předpokládejme, pokud se teda nebude chtít zvedat vejš. Můžeme tam zkusit pověsit teď ty příkazy. V těch dvou ztrátách já tam dávám dva teda ty příkazy. Tím malinko zvedáme tu možnou ztrátu, ale budeme to relativně rychle zavírat a rychle sledovat. Píše pan Vladimír, jestli by nestalo za úvahu, že při zahájení trhu by se daly dvě hedžové pozice v stejné hodnotě, aby jeden z nich byl ziskový. To je samozřejmě možný. Jo. Tadyhle to já, jako řada lidí třeba tady tím způsobem obchoduje. Já to osobně považuji za riskový, riskantní. Osobně teda dneska, když se podíváme, jsme do té pozice šli taky strašně brzo. Jo. Já jsem se spíš nechal unést de facto už 57 vteřin po open, protože jsem předpokládal, že ten trh opravdu má tu silnou tendenci tady líst nahoru, tak jak to vlastně celý den potvrzoval. Ale je vidět, že nás i ten předpoklad dokáže zklamat. Takže ale nestratili jsme zatím moc, zatím jsme stále ještě za ten den ziskový, takže je to v pohodě. Jsme stále na nějakých 5555, takže zhruba 0,5%. Chci se podívat na, se podívám tady na Forex Factory, jestli se nám tam něco, nemáme nějakou extra. Já se ještě vedle podívám na Twitter, jestli tam nejsou nějaké extra hlášky, jestli se tam něco neděje. No, to uteklo. Jo, číslo, které je při, tady se ptá pan Vladimír, číslo, které je při svíčce vpravo. Tadyhle to je vlastně, to je takzvaný clock indicator. Je to vlastně indikátor, který nám měří čas do konce svíčky. Normálně si to stáhnete na internetu. Když si dáte clock indicator, tak si tady ten indikátor stáhnete, vtáhnete ho do grafu a on vám ukazuje čas na vlastně do ukončení svíčky. Vychází to z toho, že většina jakoby traderů čeká třeba na konec té svíčky, pětiminutové, minutové a tak dále, s tím, že právě lze očekávat, že tam se prostě uděje, tak já tady ty pozice zavřu jenom teďkon, jenom čistě jako indikačně, tak máme, budeme to úplně přepočítávat, ale 350, něco jsme tam malinko zlikvidovali z té ztráty. Počkáme si trošku na nějakou teďkon aktuální korekci a pak do toho můžeme vstupovat už podle teda těch klasických pravidel.
Takže tadyhle ten indikátor vychází to z toho, že prostě většina traderů očekává, že na konci toho příslušného timeframeu, ve kterém obchoduje, že se prostě stane nějaká akce, že vlastně ty tradeři budou provádět nějakou akci na těch svých pozicích. A ten konec té 5 minuty právě máme potom tady tím daný, že nás to jakoby upozorňuje právě i na konec té 5 minutové úsečky a nemusíme to někde extra sledovat. Můžeme se zkusit přepnout na minutový time frame, jestli nám to třeba nebude říkat něco bližšího teda o těch aktuálních příležitostech, kdy se teda tvoří ty pullbacky, které na 5 minutě jsou relativně krátký a nebyli jsme je schopni vlastně zaznamenat. Tady vidíte, že jsme měli jeden relativně pěkný pullback, ale už nám vlastně jaksi neodpovídal tomu tady ten indikátor. Můžeme počkat teďkon, tadyhle mám, já si tady připravím pozici. Si ji podvojím třeba semhle, tady máme na 150 ještě ke všemu a to musím tady dostáhnout na těch 20. Si tady na ní pověsím ten trailing stop, aby jsme tam... Jo, můžeme si to celý stáhnout. To je právě velká výhoda tadyhle toho systému, toho visual ordering, že vlastně my máme šanci s tím takhle celým hnout a vlastně se mi hejbá celá ta sestava. Hejbá se mi teda jak take profit, tak stop loss. A navíc já potom můžu udělat klidně to, že i v té stávající pozici například takhle můžu hejbat tím stop lossem, případně take profitem a vlastně zůstává mi třeba ta hlavní pozice, případně s celou tou pozicí dežejbu, tak se mi hejbe celá ta sestava. Já si tady těch čekajících příkazů prostě do toho trhu můžu nasázet, kolik chci na ty různý čekají, na ty různý denní high a denní low, který mi tam prostě můžou viset a já budu čekat, až ten trh je třeba prorazí, jo, vys třeba tady, já nevím, tady low, že a podobně. Tak si počkáme, ten trh si dělá teda pullback, ale už je ten pullback zase relativně hlubší. A hlavně tam začínáme, přestáváme zase dostávat tu konfluenci tadyhle v rámci indikátoru, jo? Takže pro nás je to zase nějaká situace, která nás nutí zatím si posunout tu pozici prostě někam úplně dopryč a čekat, jak se ta situace vyvine. Máme ji tam už nastavenou, máme ji připravenou, akorát si ji prostě posuneme na ty případní hodnoty, pokud by ten trh opravdu měl tendenci vyrážet směrem vzhůru. Všimněte si, že pořád věřím tomu long pohybu, jo? Pořád se mi upřímně řečeno jako nechce ten systém tradingový překlápit do těch shortů, protože prostě ten uptrend, který tady prostě ty trhy nastolili od rána, tak ten tam prostě jako panuje, jo? A myslím si, že na to, aby se ten trh teďkon aktuálně zlomil, takže to prostě ty trhy prostě neudělají, jo? Už nám to tady malinko jde. Můžeme to tam nechat teďko, jestli nám to prorazí tady to háj. Tak já si to zase zavřu. Možná, že to zavírám dost rychle, ale vidíte, že prostě de facto rychle likvidujeme tu ztrátu, kterou jsme tam udělali. Ještě nám trošku zbývá, že jo, když to beru. Pokud bychom obchodovali těma nebo zvedli tu pozici na ten půlo, tak jsme na hlavním pivotu. Tady to je dost zajímavý moment. Vidíte, že i předtím ty trhy se nám s tím hlavním pivotem tady relativně dost dlouho prali a zůstali tam nějakou dost dlouhou dobu, pokud se podíváme, jak dlouho tam vlastně na tom hlavním pivotu byli. Když to beru třeba tady odsáď, tak od nějakých 15-40 16, no řekněme hodinu, necelou hodinu tadyhle. A je dost možný, že ten trh se bude, že ten trh přitom, tak tady nám to už prorazilo relativně lehce, takže asi zřejmě víceméně kopíruje tu situaci tady, kdy prostě při tom pádu prorazil ten hlavní pivot a pokračoval směrem vzhůru, de facto dlouho se tady nezdržel. A to též ta situace by mohla vlastně se jaksi
opakuje i zde, že ji překonává ten hlavní pivot taky lehce. Asi si ho zřejmě potom, pokud, no vidíte, že se nám tam jako relativně zastavuje. Překonání toho hlavního pivotu samozřejmě může být problém. Ten trh se tady může zastavit, může nám tady zůstat zhruba takovouhle dobu, jako byl tady. Řekněme zase něco třeba v okolo té hodiny úplně klidně. Ale tím, že ten trh takhle rozjetý, že jo, je vlastně těsně po open, tak si myslím, že ta akce tady bude nějaká trošku dramatičtější. Můžeme znova zkusit ještě tady nastavit ten náš. A tam budu muset posunout ten. No, tady špatně nastavený ten. Jsem tam velmi blízko. Já musím dát zhruba na těch 20. Tam nastavený totiž v té základní šabloně, tady to mi tam skáče nějaká hodnota, kterou si to pamatovalo předtím. Takže správně tadyhle má být 20 pipů a tadyhle 30. Tady dochází tedy ještě k jedné zajímavé situaci, to jsou tadyhle ten moment, tadyhle to. To je poměrně dost, většinou my to sledujeme většinou na tadyhle tom indikátoru, na tom Moving Average of Oscillator, což pokud je to hlubší, tadyhle ta situace, tak se tomu říká takzvaný retrend. Jo? To je přesně ten moment, kdy ten trh si sáhne do nějaký hloubky, udělá si pullback a vrací se zpátky a ještě tu high potom překoná. Je to takový zajímavá formace, která se dost často na těch trzích opakuje. Zdá se, že tady se nám vytváří na tom indikátoru akcelerátor, oscilátor od Williamse. A uvidíme, jestli se to potvrdí a jestli to bude pokračovat směrem vzhůru. Zdá se, že ten trh, pokud by tadyhle to prorazil, tak si myslím, že ta naděje, že překoná tadyhle to svý high, je relativně dost vysoká během prostě dalšího působení nebo dalších pár půl hodin. A už jsme zase znova v trhu. Teď to máme tady nasměrovaný relativně hodně, hodně silně všechno v tom našem původním uptrendu. Já tam můžu udělat to, že tam prostě občas přidávám i takhle pozici další. Jo. To znamená, teď se mám tam jednu pozici v trhu, jedna tam čeká na další breakout. Samozřejmě musíme být už výrazně opatrnější, protože už budeme riskovat třeba něco, řekněme, k tomu 1%, pokud by to šlo proti nám. Takže tu pozici, když tak případně potom zavřeme radši rychleji. Takže nám to tady běží docela slušně. Zavřu tadyhle tu jednu, tady to si zavřeme taky teda, jenom aby jsme víceméně z tréninkových, no. Předtím jsme byli na 7700, pořád ještě nějakých, pardon, 7700, asi jo. Jsem si zapomněl napsat tu předchozí hodnotu. Aha, pardon, to se stalo. Jo, je to dost možný, že nám ještě minimálně nějakých 15 stovek schází. A uvidíme, co ten trh. Teď si ten trh dělá si zpětnou korekci. Vidíte tady to, že znova testuje ten pivot zase z druhé strany, což si myslím, že je takový jako dost klasický jev. Já si tady tu pozici a už tam jsme hnedka. Tak jsme tam vstoupili moc narychlo. Stáhnu zhruba na těch 20 pipů.
Tady je ta funkce trailing stop v tom aktuálním visual orderingu aktuálně není zadaná. Já ji teď v té nové verzi, kdo z vás si to objedná, tak tam by už měla být, jo, takže je možný vlastně to objednat a už tam bude ten trailing stop, takže ho tam vlastně můžete mít nastavený už automaticky, takže stačí pak opravdu jednou kliknout a ta pozice se vám tam už automaticky zadá i s tím čekajícím trailing stopem. Stanislav se ptá, jestli při vstupu do longu zadávám cenu na úrovni ceny byt příslušné svícenou grafu nebo cenu navyšujete ospred. Víceméně to částečně navyšuju ospred, ale upřímně řečeno nejsem schopen to přesně říct. Jo. To bych si musel tady měřit a to prostě neudělám tady v té rychlosti. Jo. Takže já to víceméně prostě frknu někam na tu svíčku, snažím se, aby to bylo o malilinko víc než spread, protože často se stává, že právě ty trhy třeba testují to svý high, což je ten princip těch retestů. A často se stává, že vlastně jakoby překoná to své lokální high, třeba o pip, že jo, a to nás právě může zavádět do toho, že se do té pozice dostaneme a ten trh potom s náma místo, aby stoupal, tak padá. Takže tadyhle to je jaksi právě věc, která se tam dost často může opakovat. A tak už jsme na obou dvou pozicích. Doufujeme, že se nám to teď trošku hne. Jo, už nám to táhne ty. Tak, teď už se venku. No, tak nám to utáhlo něco, ale moc ne. Vidíte, že těch obchodů teda děláme kvanta, jo? Tadyhle opravdu, já nevím, na kolika jsme už dneska. Standardně dělám někde v okolo 40-50 obchodů, ale většinou, pokud tam mám třeba ty dvě ztráty, tak už to zavírám, jo? Takže já teď pokračuju trošičku víceméně jenom proto, aby jsme si nějak ukázali ty možný vstupy nebo ten možný přístup. Samozřejmě všechny ty vstupy nejsou úplně takzvaně lege artis, ale snažím se někde vstupovat i třeba pokud ten trh je právě hodně silný, což byl ten případ vlastně toho zahájení toho trhu tady, tak vlastně se nechávám jaksi orientovat podle té price flow a pokud si ta v rámci price flow ten trh udělá hlubší korekci, tak prostě do toho vstoupím, abych těch pár pipů vybral. Jo, tady nás to bohužel vypeklo, ale to se nedá nic dělat, to prostě zase zítra se to povede. Jo, takže odpověď panu Stanislavovi, takže prostě víceméně je to trošičku od voka, proto se to jmenuje taky visual ordering, je to vlastně takový jakoby optický obchodování, kde vy tady na tom trhu nemáte čas nic moc měřit, ale víceméně tu pozici prostě posadíte nad ten pullback, který se tam třeba vytváří, jo, a posadíte to částečně prostě podle voka. Musíte mít ty situace hodně nakoukaný, já na těch přednáškách říkám, že je potřeba tak, abyste byli na tady v rámci scalpingu úspěšní, že musíte mít vysokou pravděpodobnost těch vašich obchodů, to znamená, musíte být někde zhruba na těch 80%, což teda dneska nejsme, že jo, protože když se vezmete dneska, tak já jsem měl, můžeme to klidně spočítat, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, no, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. No určitě jsem měl asi 4 nebo 5 ztrát, jo, takže to už bych dávno, dávno tadyhle z toho jaksi odcházel, takže to prostě bylo dneska těch ztrát příliš, jo, ten můj limit je 2 ztráty a notabene, když jsou 2 ztráty za sebou, no tak to už je vůbec teda jako to. Tadyhle má někdo dotaz, takový je rozsáhlejší, já se tam musím to malinko srolovat. Tady píše pan Vladimír, píše, je funkce trailing stop nastavená klasicky jako na MT4, alebo je nějak upravená. Já to mám nastavené programátorsky tak, že mě posouvá trailing stop okamžitě už od momentu, keď se cena dostane například nad buy a nad open pozice. Jo, jasně, no. No těch možností je samozřejmě strašná spousta, jo. Já tady, protože to zadávám zatím ručně, zatím to nemáme programově zahrnutý v tom visual orderingu, tak zadávám, to znamená okamžitě vlastně po překonání high,
na překonání teda té vstupní hodnoty se mi nastavuje trailing stop a začíná se vlastně počítat. Ale je možný, a my to třeba v některých těch automatizovaných systémech používáme, že ten trh si napřed musí udělat třeba 10 pipů nebo 8 pipů profit, a teprve pak se vlastně nastaví trailing stop. Jo? Je to kvůli tomu, aby ten trh, pokud udělá ten breakout, tak tam se třeba většinou zastaví, tak jak to vysvětluji na přednáškách, že se vlastně vypárují ty čekající příkazy a pak už vlastně ten trh jakoby si dělá, co chce. Ale my ho prostě, pokud tam je ta naděje toho dalšího vzestupu, tak prostě necháme ten trh tu chvilku jakoby dejchat a vlastně ten trailing stop nastavíme, až se třeba překoná právě těch 8 stupních pipů nebo těch 10 pipů. Tadyhle ta funkce bude v tom visual orderingu taky. Už se na tom pracuje, ale ještě asi to chvilinku nějakou potrvá. Programátorské kapacity máme plně vytížené aktuálně. Takže takhle. A hlavní programátor je na dovolené ještě. Jo, takže tadyhle to určitě, na to se můžete těšit. A vidíme, že ten trh prostě aktuálně si teďkon začne dělat zpátky korekci a uvidíme, jak to bude vypadat. No, asi zřejmě si myslím, že jsme možná už dosáhli, máme 16 hodin a ten trh se má cenu tak obchodovat do nějakých možná 17, když třeba on kolikrát i třeba okolo té 20. hodiny ještě bývá Nasdaq aktivní a zajímavý, ale já si myslím, že se asi dostali do ceny už ty očekávané hodnoty, které budou, a to znamená, že ten trh se nám drží, bude držet už víceméně tadyhle v těch rozmezích, tak jak se nám vlastně držel před tím open, jo, kdy už si vlastně nastavoval tu svoji hodnotu, takže potom vyrovnání těch pozic tady, kdy to bylo trošičku dramatičtější, tak se ten trh uklidňuje a uklidňuje se nám právě okolo toho hlavního pivotu. Takže počkáme ještě chvilku, když tak klidně napište ještě nějaký dotazy. Pokud ten trh se nějak významně nehne během dalších 5-10 minut, tak to pro dnešek skončíme a příště se budeme snažit dělat, nebo budu se snažit udělat profity v rámci tady té hodiny, jak si to předvádíme a nebudeme tady generovat ztrátu, která, ale říkám, zatím jsme skončili na 6229, což i tak si myslím, že je slušný výsledek a zhruba se to drží v tom limitu, který mám nastavený, to znamená držet se na tom dni někde 0,5% plus něco málo navíc třeba k tomu procentu. Víte, že ten zmíněný retrend, jak jsem tady o něm mluvil, takže de facto fungoval, kdybychom se tady někde k tomu zapojili, tak jsme pořád ještě měli šanci udělat něco třeba okolo nějakých 10-15 pipů. Je to samozřejmě iluzorní takhle to představovat, jo, možná, že bychom to neudělali, ale nicméně ty retrendy tady jsou poměrně dost častý. Víceméně ten trh nejde až na tu svoji nulu tady, jo, ale láme se a potvrzuje prostě tu snahu dosáhnout toho předchozího vrcholu. Mezičase ještě pokud není tady žádný dotaz, tak vás ještě pozvu taky na ty naše další webináře, které máme zítra. Tady to bude 17.30, kdy máme takový ten náš fundamentální webinář, kdy vlastně hodnotíme ty trhy z hlediska těch fundamentů nebo z hlediska toho dalšího směřování, takže budeme se tam zase dívat zpátky na samozřejmě indexy jako naše hlavní trhy, který převážně obchodují, to je ten DAX a Nasdaq, ale samozřejmě i na další trhy, jako je dolar, že jo, jako bezpečný přístav, zlato, ropa samozřejmě taky. A teď aktuálně i Bitcoin, který teda opravdu si sahá na ty svý maxima. Aktuálně sice částečně ztratil, už byl asi na 63 500, se zpátky vrátil někam k 61 000. Ale je vidět, že ta prognóza, že ten Bitcoin by se mohl dostat až někam k těm 100 000, tak už i já
jako kryptoskeptik tomu začínám pomalu a jistě věřit. Takže. Tady se píše, pan Jiří se ptá, dobrý den, když se bavíte o fundamentech, hodlá se vrátit denní video na trhy od pana Hájka. A jde to bohužel zatím nevím, s panem Hájkem stále se jednám, nevím, jak to tam bude, je potřeba tadyhle ten dotaz vznést na náš marketing. Tadyhle to bohužel nevím, vím, že ty jeho videa byly velmi dobrý, že byly oblíbený mezi klientama, a protože vlastně ten jeho záběr byl poměrně široký, vlastně probíral tam ty trhy všechny, včetně Forexu. Já ten Forex relativně vynechávám, protože je jakoby příliš pomalej a na ty intradenní skalpy se příliš nehodí. Ale Štěpán Hájek tadyhle skutečně to jaksi probíral celý, bylo to velmi zajímavý, taky jsem ho vlastně pokaždé sledoval a uvidíme, jak se s ním prostě náš marketing dohodne, takže uvidíme, jako nejsem tady oprávněn cokoliv tadyhle k tomu zatím sdělovat. A upřímně řečeno, ani to nevím, takhle, jo, takže takhle. Jinak pokud máte zájem, tak ještě máme takzvaný, nebo pořádáme 13. v sobotu, 13. listopadu konferenci. Kdo z vás by měl zájem, tak se určitě přihlašte. Je to myslím, že hodně zajímavý, bude tam spousta přednášejících. Já tam budu prezentovat tadyhle nějakou tu scalpingovou strategii, ale bude tam těch přednášejících opravdu hodně, včetně Ondry Hartmana a tak dále. Ta konference je bezplatná a takže určitě to bude hodně, hodně zajímavý. Jo. Tady ještě píše dotaz, pan Vladimír ještě píše, všiml jsem si, že ak by se obchodovalo podle červeno-zelené křivky, tak bychom byli celkem úspěšní, ale budete příliš riskantní, ještě nevšiml jsem si hodnoty poplatku ani provizi, ani swapu, co je logické, jaké jsou výšky u tohoto broukera. No, tak provizi ani jste nemohl vidět, protože tím, že obchoduju relativně velký objemy a podobně, obchoduju dlouho, tak tady mám nějakou extra výjimku, na kterou se málo kdo asi z vás dostane, musel by mít skutečně tu historii hodně dlouhou a případně ty objemy trhu hodně, hodně vysoký nebo hodně, hodně naobchodováno. Co se týče toho, že pokud bychom obchodovali opravdu podle toho slope direction line, tak já to tady ještě malinko zvýrazním. Tak vidíte, že on ten indikátor skutečně úplně špatný není. Jo? Samozřejmě, že to je právě to je tadyhle ten takzvaný int SDL, jo? Který nám vlastně signalizuje ty příslušné změny. Tady ten indikátor my tady dostáváme, já to malinko roztáhnu, dostáváme tady hlášku, například jako poslední 15.59, změna směru SDL, DAX, jaksi short, že jde DAX do shortu, že jo, můžeme se podívat, kde tady máme zatím sami nám, no to identifikuje akorát teďkon DAX, ale Nasdaq ne, ale tak tu informaci dostáváme taky. Jsou to přesně tadyhle ty momenty, například tady nám to dává signál na short, tadyhle přesně po vlastně objevení té druhé pětiminutové úsečky. Tady dostáváme signál na long, tady short, ten by nebyl moc úspěšný, ale přece jenom něco by se tam pár pipů, no řekněme, a to bychom asi nevybrali. Tadyhle dostáváme signál na long, tadyhle na short, to taky není úspěšný příliš, jo. A tadyhle zase na long, jo. Takže když pokud to vemete takhle, tak samozřejmě dá se najít situaci, kdyby to bylo úspěšné, ale byl bych velmi opatrný. Už jsme na to dělali testy, pokud necháte to jenom čistě počítačově zpracovávat, tak vás to samozřejmě zavede do úzkých, protože pokud ten trh máme třeba v takovémhle uptrendu, tak samozřejmě ty shortové pohyby, které tady jsou, jakoby, tak ty nemá cenu brát, že jo? Protože my tady máme pořád nějakou situaci, kdy máme tu rychlou křivku nad tou pomalou a vlastně pořád nám to naznačuje, že bychom měli jít do toho longu. Jo? Takže vidíte, že to je, i tady vlastně máme ten osmička je vlastně pořád nad tou 34, to znamená pořád má cenu brát jenom ty longové pohyby, to znamená tadyhle to vynechat, ale brát tadyhle ten long, tadyhle ten long, tadyhle ten long. Jo, takže vidět, že ty pozice by byly skutečně všechny potom úspěšný, ale je skutečně potřeba prostě dělat nějaký výběr.
a filtrovat si ty zprávy, ty signály, které vám ten trh dává, i třeba přes tadyhle ty pomocní udělátka, jak říkám, tak i tam je potřeba to nebrat úplně slepě, ale skutečně vybírat ty pozice, které prostě mají nějaké opodstatnění a jsou podložené třeba konfluencí třeba dalšíma indikátorama a podobně. Tak je vidět, že to jsme asi úplně trefili, že ten trh už je víceméně takový dost vyčerpaný a přesně dosáhl tadyhle tu svoji hladinu, kde teda se teďkon bude držet, bude se tam asi držet zřejmě tu svou hodinu a půl, tak jako se držel té předchozí úrovni. Takže myslím si, že tadyhle tím to asi ukončíme. Celkově za tu hodinu jsme teda skončili s lehkou ztrátou, ale den máme plusový, což je výborný. A samozřejmě všem vám děkuji za pozornost. Pokud máte ještě nějaký dotaz, tak klidně ještě rychle něco napište. A jinak vás odkážu samozřejmě na případně mailovou komunikaci a nebo na vašeho account manažera. Klidně ale prosím se obraťte přímo na mě, i když máte vašeho account manažera. Já i když nemám jakoby přímo pod sebou nějaký klienty, tak samozřejmě ti, kteří mají zájem si se mnou popovídat nebo případně se sejít, tak samozřejmě vyhovím a můžeme ten váš trading nebo případně nějaké problémy, které k tomu máte, tak klidně můžeme probrat. Takže ještě jednou děkuju moc za pozornost. A budu se těšit, když se zase uvidíme. Mějte se krásně.